Darmoděj se mi vybaví Český Těšín a Karolína, ta stará. Říká například 30-letý Petr z Ostravy, který by prý jubilantovi přál nejméně jednou tak dlouhý život. To 36-letá paní Markéta se držela přece jen při zemi. Tak nebudu to omezovat nějakým číslem, ale řekla bych ještě spoustu let krásného zpívání a ať se mu daří samozřejmě a plno zdraví. To skupina pouličních umělců z Prejart 34 připravila Jaromíru Nohavicovi zajímavé narozeninové překvapení. Na plot u bývalého dolu Jindřich nastříkali jeho tvář s přáním v nadživotní velikosti. Museli sice bojovat o povolení i se silným deštěm. Rok starý nápad ale dotáhli do konce. Malba jako taková se asi utajit nedala, jelikož je na takovém místě, kde prostě denně projede tisíce lidí. Takže jsme spíš chtěli jako udělat jednak radost a jednak vzdat takový hold. Vysvětluje 34-letý Miroslav Špálek, pro kterého je ostravský bard žijící legendou. I když se svými kolegy vládnou barevnými spreji a Jaromír Nohavica spíše texty a hudbou, mají něco společného. Je to dost podobná věc. On v tom, co dělá, prostě má taky kus vyjadření sama sebe. A speciálně tady pro Ostravu si myslím, že má velký kulturní vliv. Při své barevné básni na plotě se ale pořádně zapotili. 28-letý David Vlk si musel s tváří ostravské ikony vyhrát. V začátku to bylo určitě těžké, protože ono víceméně je to můj první takový obraz obličeje, takže přijít na to, jak si to rozměřit, aby vlastně ta kompozice té tváře prostě se dělá tak, jak má, aby to bylo poznat, že to je Jarek. Chvíle mi se prý musel proměnit doslova v alchymistu. Největší problém byl ve výběru těch odstínů, jo, protože ne všechny odstíny, které byly přímo vlastně na tom návrhu, tak byly k dispozici, takže se to muselo nějak vymyslet, ať to barevně jakž tak žladí. Podle ohlasů kolem jdoucích svůj úkol sprejeři zvládli. Jakmile se najde chvíle, dojde prý dokonce na jejich setkání s dnešním oslavencem. Stanislav Janalík, Ostrava.